plemeno trakenského koně. Jsou velice houževnatí, byli vyšlechtěni ve východním Prusku řečíné trakény k válečným účelům. Jsou to koně do zápřeže i pod sedlo, ale také koně s velikým temperamentem a svéhlavostí. Byly vyšlechtěny tak, aby si zachovali temperament plnokrevníka, ale také tvrdost a vytrvalost. A já nyní prosím, pustí hudbu a prosím, užijte si ukázku této jeskyně a chlisty. To bude zajímavé.